Tak vítejte, jsme v Arizoně první den. Ne, vlastně, ještě jsme v Kalifornii. Tady jsme spali první noc v motýlku, hnedka kousek od LA. Včera byl hodně náročný let. Ale trošku jsme si odpočnuli jetlag. Od kolika jsme vzhůru? Tak od 3 od rána. Teďka vyrážíme. Projet si tady nějaký místečka. Ukaž nám outfity. A tak jako, musíš se slíknout. Modelku, pojď proti mě. Jsme v první lokaci. Teďka nevím, jak se to jmenuje, ale je to takový country městečko tady v Joshua Tree. A vypadá to tady takhle. Jdeš za $10? To je docela dvě. Je docela chladno. No, my jsme tady v lednu. Je teďka kolik? 7 ráno. Čekali jsme, že bude teplejc, no. Trošku, ale dobrý. Co, Zuzi? Klasická americká kavárnička. Takhle to tady vypadá. Joshua Tree. Co říkáš vůbec na můj outfit? Nadhera. Zuzka mě točí, vůbec neumí. Chtěl znám obídek. Všechno je velký. Všechno je velký. Takovýhle salát, salátek pěkný. Kolik stál? $7. To ne? Docela, no a já si tady jim takovouhle parádu. Tady je mrtě fotogenická pepsina. Pepsina. Tady jsme fotili nějaké fotičky. Uvidíme, co z toho vznikne. Dobrý den, pane. Tady máme našeho Nissánka, pěknej, viď? Jezdí dobře. Yes. Nechce mě to nechat řídit. No tak jako. Kreditní karta je základ. Tak, první tankování, nejdražší benzín ever. My tankujeme normálně, cena benzínu v Kalifornii je kolem $4 za galon a my jsme najeli na nějakou benzínku, kde je $7, skoro $8. Tamhle naproti se hádají lidi a koukají, jak to mají, oni koukají na nás, jak to mají tankovat, my to děláme poprvé. Čau, kluci! Tak vítejte food menu. A ona je má asi pojmenovaný paní. Takhle to tady vypadá, celá ta ulice, no. Cool. Pojď! Pohoda. Tak co, jak to jde? Dobrý? Tak my jsme vůbec nenatáčeli ještě, jak bydlíme vlastně. Včera jsme neměli, ale dneska máme dost podobný hotel. Trošku menší. A my jsme brali hodně jako lidový ceny. Většinou fakt u dálnice někde, ale většinou to je jakoby až překvapivě všechno čistý a hezký. Na to, jak to je starý. Koupelna s vaničkou. No a je to prostě takováhle... Takováhle jednoduchá místnost, no. Průměrně to je tak
Jo, je to jako vybavený docela a ten hotel je průměrně za nějakých třeba 1500 na noc, což taky je docela dobrý, takže tak. Tak dobré ráno, dneska druhý den a my jsme se probudili v městečku Kingman. To je takový historicky známý na Route 66, hlavní jako cílová destinace. Je tady spoustu takových restaurací, kaváren, různý prostě motorbike shopy a muzea. Akorát, jak vidíte, máme úplně strašný počasí. Už včera večer jsem začal plánovat trošku jinou trasu naší cesty. Musel jsem zrušit asi 5 ubytování, které už jsme měli i zaplacený. A prostě... Ale Zuzanka tam má dobrou náladu furt. Ale vyrazíme úplně opačným směrem, vyrazíme dneska do Vegas. Tam prostě zahrajeme se nějaký automaty, když je takhle hnusně. Ono je asi 6 stupňů a prostě docela prší, takže... Nemá dneska cenu. My jsme dneska měli vlastně jet na Grand Canyon a tam vlastně dokonce sněží a jsou asi 2 stupně, takže se nám tam úplně nechce. Thank you. Tak jsme si dali druhý chod snídaně. A míče jsou hrozný prasata. To teda, to tady všechno jako nabízejí a co žerou, to je neskutečný. Je tady s náma v tom muzeu zájezd nějakých Japonců nebo Asiatů. A to je masakr, jak oni se fotí. U každý cedule, co tady je, tak se prostě vyfotí. Takže oni prostě skupinka 10 lidí stojí 20 minut jedný cedule, aby se tam každý vyfotil. Koukejte, je tamhle zrna. Tamhle jsou další. Jsou úplně všude. No, takhle to vypadá venku. Teďka, takže... Žádná změna, plán, jedeme do Vegas. Hrát automaty. Zavolej na lepší počasí, Zuzi. Tady, máš telefon. Zavolej. Přijeli jsme na Hoverdam přehradu. Ta je 220 metrů vysoká, co jsme se dočetli. A protíná Nevadu a Arizonu, je to tak? Jo. Protíná státy Nevadu a Arizonu, tak se jdeme na to podívat. Je tady trošku lepší počasí, než bylo v Kingmanu. Tak doufám, že se umoudří a trošku se to roztrhá. A bude pěkně. Čovej média. Plišovej média na přehradě. Jak se ti to líbí, Zuzanko? To. Hele, schválně, z jakých filmů si tuhletu přehradu vybavuje? To je jako pro mě, já ji mám zafixovanou nejvíce z Transformers 1. A já z Bláznivý dovolený. Ale to jsi furt minus 4 dolary skoro. Zuzanka tomu už propadla. Takže 5 dolarů jsem seděla a vyhrála jsem zpátky a plus 17 cm do plusku. Bright light city, gonna set my soul, gonna set my soul on fire. Got a whole lot of money that's ready to burn, so get those stakes up higher. There's 1,000 pretty women waiting out there. They're all living the devil may care, and I'm just a devil with love to spare. So viva Las Vegas, viva Las Vegas. How I wish that there were more than 24 hours in the day. Even if there were 40 more, I wouldn't sleep a minute away. Oh, there's blackjack and poker and the roulette wheel. Velký prachy. Velký money. Pak si půjdu koupit nějaké holky. Viva Las Vegas! Viva Las Vegas!
fever, Las Vegas with your neon flashing and your one-arm bandits crashing all those hopes down the drain. Fever, Las Vegas turning day into nighttime, turning night into daytime. If you see it once, you'll never be the same again. Teďka jsme se šli podívat na tady na Fremont Street Experience. Je to zase taková šílenost tady nad váma. Jsou úplně LED obrazovky a prostě promítají se tam různý věci. Jsem se najít do jedné takové restaurace teďka, takže dneska zase prší, ale dnešní den je docela dobrý, viď? Jo. Na pohodičku. Voda.